Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší počítačové série. V minulých videích jsme počítače prozkoumali z té fyzické, hardwareové stránky a dneska je donutíme, aby dělali to, co chceme. To znamená, že budeme mluvit o počítačových programech neboli o softwaru. Minule jsme se dostali mimo jiné i k procesoru a říkali jsme si, že smyslem jeho života je zpracovávat nějaké instrukce. Stejně jako všechno ostatní, i instrukce jsou uložené jako jedničky a nuly, protože počítače nic jiného než jedničky a nuly neumí. Abychom ušetřili trochu místa, můžeme použít 16-kovou soustavu, což je jenom trochu kratší zápis toho samého. Jednoduše si rozdělíme binární číslo na čtveřice a ty nahradíme číslicemi od 0 do 15. No a protože normálně máme číslice jenom 10, pomůžeme si ještě písmeny od A do F. Co jednotlivé instrukce znamenají, závisí na konkrétním procesoru. My si to ukážeme na tom, který pravděpodobně používá i váš počítač, na instrukční sadě X64 od společnosti Intel. Když takový procesor narazí třeba na instrukci B805, znamená to, že má do jednoho z registrů uložit číslo 5. Instrukce BB03 uloží do jiného registru číslo 3 a 01D8 tyhle dvě čísla sečte a uloží do prvního registru. Asi chápete, že vysvětlovat něco počítači tímhle způsobem by bylo extrémně náročné a nepraktické. Naštěstí se dají ty naše tři instrukce zapsat i takhle. Názvy instrukcí teď připomínají anglická slova. Tady vidíme move a add a pak následují operandy. V tomhle případě označení registrů a čísla, která sčítáme. Teď už je trochu jasnější, co po procesoru vlastně chceme. Tomuhle zápisu se říká jazyk symbolických instrukcí. Někdy taky assembler. Kromě jednoduchých matematických výpočtů existují i další zajímavější instrukce. Takže můžeme třeba procesoru říct, ať zkontroluje, jestli nám vyšla nula, a podle toho se pak rozhodne, na jakou další instrukci přeskočí. Staré verze assembleru měly jen pár desítek instrukcí, a přesto v tom lidi dokázali naprogramovat i hry jako Prince of Persia a Roller Coaster Tycoon. Pochopitelně to ale dalo strašně moc práce, a tak už v 50. letech začali programátoři vymýšlet lepší programovací jazyky. První takový komerčně používaný byl jazyk Fortran, na který navázal Algol a na něj v 70. letech jazyk jménem C. To sčítání, co jsme dělali před chvílí, by se v C-čku dalo napsat třeba takhle. To je na první pohled čitelnější. Čísla nebo texty si můžeme ukládat do takzvaných proměnných, které si pojmenujeme jak chceme, a výpočty se tu píšou intuitivně pomocí matematických symbolů. Takhle by v C-čku vypadal zdrojový kód na výpočet průměrné známky na vysvědčení. Zdrojový kód znamená prostě jen text napsaný v nějakém programovacím jazyce. Není potřeba, abyste ho celý pochopili, jenom si všimněte, že spoustu věcí můžeme zase popsat anglickými slovy. Tenhle kus kódu říká, pokud je počet známek 0, vytiskni na obrazovku chybu, jinak můžeš součet vydělit počtem a vytisknout průměr. Popsali jsme vlastně podmínku. Výhoda C-čka je taky v tom, že tu nemusíme řešit žádné registry a další záludnosti, které se liší procesor od procesoru, takže stejný C-čkový program půjde spustit i na různých počítačích. Další užitečná programovací vymoženost jsou funkce. Díky nim se dá zabránit zbytečnému opakování kódu a taky si přehledně rozdělit program na víc částí. Když z toho našeho kódu pro výpočet průměrné známky uděláme funkci, můžeme do ní pak strkat různé seznamy čísel, aby nám vrátila průměrné známky třeba pro všechny předměty. Takový kód je najednou mnohem univerzálnější a mohl by se hodit i ostatním programátorům. To není žádný problém. Z našeho programu můžeme udělat takzvanou knihovnu, zveřejnit ji na internetu a někdo další si ji pak může stáhnout a používat ve svých programech. No jo, náš kód je teď sice čitelnější, ale jak si s tím má poradit chudák počítač? Jehož procesor nemluví anglicky. Proto potřebujeme speciální programy zvané překladače nebo taky kompilátory, které mají za úkol přeložit zdrojový kód třeba z C do assembleru a pak ještě z assembleru do strojového kódu, tedy do jedniček a nul. Hlavně ten první krok je docela složitá věda, protože jeden řádek v C se dá často přeložit na několik instrukcí různými způsoby a kompilátory se ještě snaží najít ten nejlepší z nich, aby byl výsledný program co nejrychlejší. Překlad z assembleru do jedniček a nul už je pak docela hračka. Je to jako kdybyste překládali slovo po slově podle slovníků. V C, případně jeho rozšíření jménem C++,
je vytvořená většina operačních systémů, ke kterým se dostaneme za minutku, ale dnes už to tak oblíbený jazyk není. Programátoři si totiž vždycky chtějí usnadnit práci a za těch 70 let vymysleli spoustu nových programovacích jazyků, ještě chytřejších, stručnějších a přehlednějších. Příkladem může být Python. Stejný program na výpočet průměrné známky je v Pythonu na první pohled jednodušší než C-čku. Jiné jazyky zase ještě víc připomínají anglické věty. Tohle je třeba SQL, které se používá pro práci s databázemi. Webové stránky často používají jazyk JavaScript, aplikace pro Windows se píšou v C#, hodně univerzální jazyk Java a takhle bych mohl pokračovat do nekonečna. Existují i různé speciální druhy jazyků. Třeba takové, které si vystačí jenom s funkcemi a nic jiného nepotřebují, nebo jazyky, ve kterých popíšete problém a počítač sám vymyslí, jak ho vyřešit. Tyhle takzvané vyšší programovací jazyky jsou ještě jednodušší pro lidi, ale o to složitější pro procesor. Aby jim počítač rozuměl, používá někdy jednodušší jazyky jako takového tlumočníka mezi vámi a procesorem. Třeba když naprogramujete něco v Pythonu, ve skutečnosti se spustí C-čkový program, který si čte váš kód řádek pořádku a snaží se ho pochopit a provést. Pokud chcete mít na počítači víc než jeden program, potřebujete operační systém. Na počítačích jsou nejrozšířenější operační systémy Windows, macOS a Linux a na mobilu máte pravděpodobně buď Android nebo iOS. Operační systém se skládá z několika super důležitých programů, které se spustí hned po zapnutí počítače, aby vám dali přístup k vašim souborům, programům a aplikacím. Pak se operační systém stará třeba o to, aby si tyhle programy mezi sebou spravedlivě rozdělili výpočetní výkon a paměť. Váš počítač je vlastně jako orchestr. Hardware jsou hudební nástroje, software jsou muzikanti, zdrojové kódy jsou jejich noty a operační systém je dirigent. Koordinuje programy, řídí, kdy se můžou přidat, kdy mají skončit a udává jim tempo, aby to nebyl chaos. Zmínili jsme výpočetní výkon, ale co to znamená? V minulém videu jsme říkali, že procesory mívají víc jader a že každé jádro dokáže zpracovávat své instrukce nezávisle na ostatních. Když to programátoři využijí, můžou jejich programy počítat několik věcí zároveň. Problém je, že ve skutečnosti toho na počítači běží víc, než se zdá. To, čemu obvykle říkáme program, třeba kalkulačka, Word nebo prohlížeč jako Google Chrome, se může skládat z jednoho nebo víc procesů a procesy se ještě dělí na tzv. Vlákna. Například webový prohlížeč může spustit nový proces pro každou otevřenou záložku a na každé záložce taky potřebuje dělat víc věcí zároveň. Vykreslovat obrázky, sbírat vaše osobní údaje, hlídat, jestli zrovna něco neťukáte do klávesnice a tak dál. Většinou je procesů a vláken o dost víc, než kolik máme k dispozici jader. Jako bychom měli víc muzikantů než hudebních nástrojů, ale všichni chtěli hrát. Operační systém proto musí chytře plánovat, komu a na jak dlouho které jádro půjčí, aby se všechny procesy a vlákna spravedlivě vystřídaly. A nebo klidně nespravedlivě, protože některé programy jsou důležitější a mají přednost. Podobně se musí operační systém starat o paměť. Procesy netuší, kolik je volného místa v ramce a žijí v iluzi, že mají dispozici mnohem víc paměti než ve skutečnosti. Operační systém proto nenápadně přeskládává jejich data na ramce a některá občas odloží na větší pevný disk, aby uvolnil místo pro ty ostatní. A dělá to tak dobře, že si toho ty procesy ani nevšimnou. A tím práce operačního systému nekončí. Má na starosti taky souborový systém, abyste si mohli zorganizovat soubory do složek a nemuseli si pamatovat, na jakou adresu jste je uložili, a nebo třeba ovladače, což jsou programy, díky kterým může počítač komunikovat s klávesnicí, myší, tiskárnou a tak dál. To znamená, že když píšete vlastní program a chcete, aby nahrál fotku z disku a poslal ji do tiskárny, nemůžete to udělat přímo, ale musíte o to poprosit operační systém, který tohle všechno hlídá. Jako běžní uživatelé tohle ale většinou nemusíte řešit a když se řekne spustit program, asi si spíš představíte, že kliknete na ikonku na ploše a otevře se vám okno plné tlačítek. Těmhle užitečným programům se říká aplikace a to, že můžete klikat na tlačítka, se odborně jmenuje grafické uživatelské rozhraní. Není to ale jediný způsob, jak ovládat počítač. Druhou možností je tzv. Příkazová řádka. Ta vypadá třeba takhle. Nejsou tu žádná tlačítka, ale můžete sem psát textové příkazy a počítač vám po každém příkazu ukáže nějakou textovou odpověď. Není to tak hezké, přehledné ani intuitivní jako grafická rozhraní,
ale dá se v tom dělat prakticky všechno a jakmile se s příkazovou řádkou naučíte, je to často rychlejší, než se proklikávat ikonkami v nastavení. Někteří informatici tráví příkazové řádce většinu času, dokonce i víc než na čerstvém vzduchu, a vůbec nepotřebují klikat myší. A to by tak pro dnešek stačilo. Příště se podíváme na to, jak si počítače povídají mezi sebou po síti. Moc děkujeme našim příznivcům na Patreonu, především našemu mecenáši Ondrovi, ale taky všem, kdo přispívají tlačítkem díky tady pod videem. Děkujeme i za každé sledování a odběr, mějte se krásně a zatím čau čau.